Jo. Práce na pěstitelské zahradě Lucka Pecková. Dankeschön, ovace. Tam vedle počítače má ty mapy a má tam fotku toho podepsanou, jo. Jo. Tak mu to když tak předej, kdyby náhodou se to stavil. Fučík jo, a můžeme ho rovnou zahrabat, ne? Fučíka můžeme rovnou zabít a zahrabat? Koho? Fučíka. Ale musíš mu ukázat prsa, aby si lez do toho hrobu. Teď to už nemůžu dát na face. Jo, aha. Vydřená Pecková. Já zase budu muset jet, přátelé. A kam zas? Odevzdat auto. A jako ty se sem nemáš dostat tak třeba na kole? Z Hřibna. Napadlo mě to, promiň. Tak zachodě to Já vem. jeden víkend přijedu a budu tady celý víkend. Bažinku, moje prdelka pozná středověk. Au. Jezele, mějte se. Nemůžu. Máš čas, tehle víkend ještě můžeš přijet, příští už ne, to už tady budu mít starýho. Já z toho chcávku. Šárce jsem říkal, že nám přijde pomoct. Tak nic ne. To se na nás vysere, prosím. Mně to napadlo, promiňte, že jsem zase něco řekl. Segra, už to hází do toho druhého, nebo to neuvezeš? Jo, to neuvezu. Jo, Segra. Ono se to ale natáčí, víš. Jsi píča. Beru tohle. Ty flundro jedna. Už to vypni, stejně už to nemůžeš dát na Facebook. Že váháš. Tehle víkend ještě budu o samotě. Si můžeme domluvit s Danem, že bychom pro něj zajeli. Už se odreagoval. A my jsme se po dlouhé době viděli jeho mamínku. To se dobře kecá. To je ono. A než se rejpe do Fučíka a do Jiříčka. To je jako když mi objíždíš pérko zrovna. Když budeš hodně hodná, tak uvidíš ten nektar vevnitř. To objíždí to opravdu. To je můj žalud. No dobře, tak Pecková sedřená.